Pojďme na další práci. Téma. To bychom pojďme se na další dostali, téma. Server novinky přinesl zprávu, že váš předseda Andrej Babiš si chtěl nechat zpracovat složku na ministra zahraničí Jana Lipavského. Ptal se i na děti, připravte mi příběh Izraela, celá řada dalších věcí. Určitě to diváci viděli. Pane Havlíčku, co na to říkáte? No, tak já nevím, kdo si co nechával ve smyslu nějaké složky, to je přece úplný nesmysl. Předně to, že tam pan Babiš v soukromé poště svému kolegovi se zmínil o panu ministru Lipavském a zmínil se negativně, tak za to se omluvil. Bylo by možná fér, kdyby ti, kteří čestují veřejně pana ministra Babiše různými urážkami, kdyby se i oni omluvili. Tak to je jedna věc. A druhá věc je ta, možná by stálo za to, kdyby se omluvil ten, kterému dorazil mail, který zjevně nebyl první. To byl pan Rovenský. To byl pan Rovenský. No tak jestliže vám... Pan Rovenský ho předal novinářům. Ano, no tak mně, když přijde mail od někoho, i bych to byl mail, za kterým bych třeba nesouhlasil, nebo kdyby tam bylo něco, co by možná se mi zdálo zajímavé, no tak to beru za... Pan Rovenský asi to pochopil tak, že ve veřejném zájmu. Aby ne, pan Rovenský ve své aktivistické zelené agendě prostě napráskal cizího člověka. Dobře, samozřejmě nemůžeme mu to zakázat, je to nějakým způsobem, to vypovídá o něm, ale myslím si, že by bylo fér, kdyby se tohle to omluvil. Pan Babiš se spletl. Zjevně. Asi si někdy v minulosti psal s panem Rovenským. To se vám stane, že se spletete. Ale prosím pěkně, já si nedělám iluze a popravit, že ani bych to neměl, jak si kolegům třeba z ODS nebo z pětikoalice za zlé, kdyby mě nějakým způsobem na jejich soukromém jednání počastovali. A opravdu si nedělám iluze, že tomu tak nenastává. Prostě jednoduše musím být zvyklý přijímat rány a to, že by se o mě někdo vulgárně vyjádřil, to je prostě realita, tak se o mě vyjádří vulgárně. On nepsal, ale to nebylo jenom vulgárním vyjádřením, ptal se, jestli má děti a podobně, tak samozřejmě, když ale tak děti se ptal, to si zjistíme na internetu, že jestli má nebo nemá, tam se ptal ze zjevného důvodu a to je proto, protože se řešila záležitost toho, kdy tato vláda lavíruje, jestli pošle v naše vojáky nebo jestli vojáky na to pošle na Ukrajinu, tak samozřejmě to chtěl dát do kontextu toho, kdyby měl děti, jestli by je tam poslal nebo neposlal. Myslím, že to je snad logické. Už jste spolu o tom mluvili? S panem Babišem? Ano. A co říkal? No ne, tak to co vám teď říkám. To, co uvedl médiím, chcete říct. Ano. Pane Skopečku, co na to říkáte vy? Mně přijde úsměvný, že vyjde najevo, že pan předseda Babiš počastuje ministra financí velmi vulgárním slovem. To tady pan, nebudeme říkat. Nebudeme říkat. Já ho umím použít, ale v televizi říkat, říkat nebudu. A pan Havlíček vyzve ostatní, ať se omluví panu Andreji Babišovi. To mi přijde naprosto, to jako, to mě přijde naprosto neuvěřitelný. On dneska použije, nebo na něj dneska vyjde najevo a můžu si taky myslet, mně se také nelíbí a nikdy bych nedělal, že bych pouštěl někam do médií soukromou korespondenci. Přijde mi to úplně mimo, ale přijde mi fakt legrační, že tu pan místopředseda vyzývá ostatní, ať se omlouvají panu Babišovi, zatímco pan Babiš tady počastoval pana ministra zahraničí tímto slovem. Pane místopředsedo, věřte, že i když se třeba dokážeme pohádat i tady ve studiu, tak věřte, že ani v soukromí vás s tím termínem nepočastuji. To je druhá věc. A třetí věc, já mám děti, vy také. Já si myslím, že jsou jisté prostě hranice, za které prostě politika nemá jít. A děti, rodinný život, je něco, kde já prostě bych nikdy v tomto směru nikdy nepoužil ani proti svému politickému oponentovi v politice. Nikde prostě dítě je podle mě svaté a to se má chránit a to nemáme zatahovat do politických her a bojů a prostě ta politika, to, jakým způsobem my se chováme, má dopad do společnosti. Jsme tak prostě víc vidět než běžní občané. Pane Havlíčku, nastavujeme ještě trošku nějakou laťku a tohle je laťka, která fakt v České republice nemá co dělat. Já s váma souhlasím v jedné věci, že se děti nemají tahat do politiky, ale možná, jak jste si na to měli vzpomenout v době, kdy tady prazvláštní typy novinářů vtahali syna pana Babiše po různých akcích a ukazovali a demonstrovali na něm to, co demonstrovat chtěli. A já jsem chtěl omluvu, víte proč? Protože pan Babiš se omluvil za to slovo, které tam uvedl, tak jsem říkal, že na to konto by bylo fér, kdyby se pan Rovenský, který to napráskal, rovněž omluvil. Případně, kdyby se omluvil i pan Kolář, kterého jsem zde včera nebo kdy ve vašich médiích slyšel, viděl rozhovor, kdy počastoval pana ministra bývalého zahraničních věcí Luboše Zaorálka slovem, které začíná na Č a končí na K.
Jenom řeknu, že nikdy jsem nevyužil, nikdy jsem nejel na vlně a bylo před volbama, bylo to hektické, bylo to vyostřené, ale nikdy jsem nepoužil téma syna pana Babiše. Byla to pro mě červená linie. Nepřišli s tím, podle mě, jestli si dobře vzpomínám, politici, ale někteří, a připomeňme někteří novináři, a ještě připomeňme k tomu, že se toho účastnil aktivně, že se toho aktivně zúčastnil syn pana Andreje Babiše, čili jako... Pojďme na poslední dotaz. Ale je třeba to říct, pan Zdechovský, který je z vaší pětikoalice, si na tom, no nesedí, ale slouží s vámi, tak ten si na tom dělal kampaň, tak jenom, aby to bylo fér na všechny strany, to je všechno. Jinak... Tak pojďme na poslední dotaz. Poprosím o stručnou odpověď, pane Skopečku, odbory jsou bez šéfa, teď jsou i bez zastupujícího šéfa Víta Samka. S kým budete jednat? Bude vláda? To je asi rozhodnutí, to je míček na straně odborů. Nicméně já fakt nekomentuji ani vnitrostranické poměry v hnutí ANO, ani v žádné jiné politické straně. Nechci komentovat poměry u odborářů. Nicméně trošku zvláštní je, když odboráři často kritizují vládu za nekompetentnost, nepřipravenost a takovéto věci a pak ani nemají v pořádku to, že jejich šéf nezaplatí členské příspěvky, mi přijde trošku úst. Pane Havlíčku. Já už se v tom trošku ztrácím. Já se přiznám, že jsem ani nezaregistroval, že tady pan Samek to vzal po panu Středulovi, to se musí vyřídit. S paní odbory. Sokolovou. Sokolová. To se musí odbory vyřídit sami, oni se musí jmenovat svého kandidáta a já jim do toho zasahovat nebudu. Tak, já vám moc krát děkuju za rozhovor a přeji hezký večer. Děkuji za pozvání, hezký večer.